Neboj se mě, já jsem hodnej čert. Pojď mě podat pačinku. Ty se chvál nebojácná. Mlčí jenom až tak. Ano, děkujeme. Do roka zase zpátky. A to vidíme. Pojď, dáme si pačinku. Tak pacáka. Pojď, dáme pacáka. Nebo, já jsem hodnej čert. No to právě se nebojí, to je jediná zkuška, kdo se nebojí. Ne, první, no.